Dobrý den, jmenuji se Jakub Šimr, je mi 21 let, jsem z Plzně a v tomto videu bych vás rád přesvědčil o tom, proč právě já bych měl v sezóně 2016 řídit vůz kategorie R2. Rallysportem žiji od dětství. Můj otec byl aktivním závodníkem v 90. letech. I já vždy sněl o kariéře závodníka. Všechny dosavadní starty v rally jsem si však musel vybojovat úplně sám. Na jaře roku 2012 se mi podařilo zvítězit v kategorii 16 až 18 let výběrového kola soutěže Ford Fiesta Rally Star v konkurenci 660 jezdců. Díky tomuto vítězství jsem měl možnost usednout za volant kapové Fiesty na několika volných závodech. Myslím si, že na všech závodech jsme prokazovali dobrou rychlost a já měl obrovskou chuť se dále rozvíjet. Narážel jsem však na otázku peněz. Svého snu se však nechci vzdát a tvrdě na něm pracuji v rámci svého, zatím drobného podnikání. Od rally se odvíjí i mé koníčky. Mezi ně patří třeba i sbírání itinerářů. Nejstarší mám z roku 1975, a často díky některým pracuje na zlepšení svého rozpisu. Prava 7, probrzdí do prava 4. Rally zkrátka miluji a chci se jí věnovat na 100%. Neodradila mě ani účast u tragické nehody na Barum Rally v roce 2012 a stále se snažím být na všech závodech mistrovství České republiky. Rally je pro mě prostě životní styl a proto bych se rád stal autoklub Rally Talentem 2016. Pevně věřím, že jsem vás o tom v tomto videu přesvědčil a uvidíme se v příští sezóně.